Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je pan Jaroslav Bašta a je to stálý host Studia Beta a já myslím, že to nemá už cenu, abychom opakovali všechny jeho funkce. Ex-minister, ex-velvyslanec a tak dále. Zkrátka, Jaroslav Bašta. Pane Bašto, já vás tady u nás vítám. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak, máme za sebou 28. října a vyznamenání prezidenta nebo vyznamenávání prezidenta republiky významným osobnostem. Předávání těch medailí. Ale mě spíš zarazilo, a to se ptám na váš názor, že ti, kteří tam v loni byli pozvaní a odešli, třeba paní Němcová, ano, pan poslanec Ferry, tak dnes pozvaní nebyli celkem logicky, ale za to v mainstreamu vyřvávali, co si to prezident dovoluje, že je nepozve. Jak se díváte na to, že tam nebyli někteří lidé pozvaní a jsou to ti, kteří třeba podepisovali na něj stížnost ústavního soudu a tak dále. Tak jak to vnímáte, ten jejich postoj těchto lidí? Ano, tak jako musí počítat s tím, že když je někam pozvou a oni se tam chovají nevhodně, no tak po druhé pozvaní nebudou. To je záležitost, já jsem o tom už na tohle téma mluvil, to je záležitost, která je podle mého názoru docela jasná, má tradici. Například pan prezident Masaryk se mimo jiné vyznačoval tím, že prostě lidi, kteří se chovali špatně, tak na ten hrad nikdy nezval. Já vím, ano. Jeden z takových těch morálních tlaků k tomu, aby lidé, kteří byli buď podezřelí z korupce, nebo lidé, kteří se nezachovali dobře ani v té politice a podobně, tak prostě hold měli stopku v přístupu na hrad. Já si myslím, že to, co udělal pan prezident Miloš Zeman, tak je jenom pokračování v této tradici a jako já si myslím, že třeba to, co říkal pan Špaček o tom, že si to prezident dovolit nemůže, no tak jako tam opravdu neplatí, že ten protokol je tak silný, aby překryl úplně všechno. A jestliže se někdo uprostřed ceremonie zvedne a s dupáním odejde, no tak si tím jako zajistí, že příště ho tam nepozvou. Přesně tak, jinak jeden z těch, kteří nikdy nebyli s prezidentem Masarykem na hradě na zámku, byl monsignor Šrámek, který oni se neměli rádi a navzájem, a ten jediný z těch vrcholných politiků za první republiky nebyl nikdy pozván prezidentem Masarykem, jak on tomu říkal, na snídani. Ano, ano. No, takže takhle. A to jejich historické vystupování v těch médiích mainstreamových, jak se na tohle to díváte, pane Bašto? Ano, jako je to, myslím, jejich ostuda vlastní, protože prostě potrefená husa vždycky nejvíc kejhá. Vrátím se trošku do minulosti, pomalinko jenom. My se tady teď bavíme o 28. říjnu, ale to bylo v pondělí a v sobotu předtím 28. říjnem se konala akce v Táboře, kde jste vystupoval. A jednalo se tam o velmi důležitém aspektu, a to je o snaze prolomení Benešových dekretů. Jedna z takových akcí, dostaneme se ještě plnou podrobnostem, ale jedna z takových kauz je známá kauza Walderode, která teď je momentálně městem Turnov daná Nejvyššímu správnímu soudu na přezkoumání rozsudků Královéhradeckého soudu a mladého soudce. A vím o tom, mám to ověřené od předsedy SPD Tomia Okamury, že v případě neúspěchu je připravována právníky
ústavní stížnost. Ano. A tak já jsem tady už měl pořad, protože já mám k dispozici některé kopie, které hovoří jasně o tom, že Walderode nebyl dobrým Čechem, že byl německým tím, už jsem o tom měl celý pořad. Takže jak vy vidíte tu snahu o prolamování těch Benešových dekretů a v podstatě tím pádem změna a měnění výsledku druhé světové války? Tak já jsem právě v tom táboře měl vlastně hlavní projev na té manifestaci, který byl na toto téma. Ten projev se jmenoval, že nejde jen o dekrety prezidenta republiky, ale o revizi dějin. Ano. Tam, když to řeknu jenom ve stručnosti, prostě pan prezident Beneš už na konci roku 45 předvídal, co se stane v budoucnu právě s tou otázkou těch dekretů. Takže říkal, přijde chvíle, kdy tito viníci se budou před sebou samými a před světem očišťovat z toho, co v těchto letech napáchali. A budou tomu sami věřit, až tyto nové lži budou přednášet. A jako ono se ukázalo, že je to tak, jenom jak já jsem poznamenal, pan prezident Beneš byl pesimista, netušil, že to, myslel si, že to přijde dřív, netušil, že to vydrží minimálně do konce bipolárního světa, to znamená někdy do začátku 90. let. Tam je pak docela, když už se budeme bavit o těch dekretech, tak tam je pak docela zajímavá jedna věc. Ty sudetoněmecké organizace, které se tou otázkou možného návratu odsunutých Němců do Československa zabývali, tak si mysleli, že se to povede v okamžiku, kdy tady padne komunistický režim. Pak zjistili, že to možné není, navíc celá záležitost se řešila česko-německou smlouvou, takže totálně změnili taktiku a rozhodli se, že když nejde cesta k tomu, že by nás k tomu mohl někdo zvenčí donutit, tak to zkusí osvědčeným způsobem, že tady se najdou lidi, kteří budou usilovat o to, aby se tyto právní akty, to je z těch, aby se tyto právní akty zrušily. Jenom na vysvětlenou, prezidentské dekrety prezidenta republiky v době, kdy nemohl, kdy byla tady okupace, protektorát, případně i těsně po válce, kdy ještě nemohl být řádně zvolen parlament, Národní shromáždění, tak byl způsob, jakým bylo možné vydávat rozhodnutí. A těch dekretů bylo vydáno celkem 192, přičemž ty, které chtějí zrušit, těch je 5. A byly to prostě retribuční dekrety, dekrety, které se týkaly majetku zrádců, že jo, Němců, Maďarů a další. A takže oni na to šli od lesa. Zaprvé přestali hovořit o tom, že šlo o dekrety prezidenta republiky následně adoptované Národním shromážděním, čili schválené parlamentem, které jsou jasnou součástí našeho právního řádu, a začali mluvit o tom, že jsou to Benešovy dekrety. A Beneš patřil k nejvíce nenáviděným lidem v Německu již od 20. let.
Vyvrcholilo to samozřejmě pak v 38. roce, kdy na něj útočil právě Adolf Hitler, který ho označil jako první za zločince. Sudeční Němci to pak vypracovali tak, že vlastně prezident Beneš může za odsun a někdy od roku 2002 jej i v televizi označují za válečného zločince, aniž by teda řekli proč. A jak jste si mohli všimnout, tak i u nás toto pronesl tehdy prezidentský kandidát v debatě Karel Schwarzenberg, který řekl, že prezident Beneš by musel dneska stát před Haagským tribunálem. No, takže když už to byly Benešovy dekrety a Beneš byl a vydal je vlastně z jejich pohledu ten zločinec, no tak kdo by je měl zrušit? No přeci Češi, že jo. Takže celou dobu zpracovávají nejdřív novináře a potom politiky. A podle mého názoru oni už si to, jak by to mohlo fungovat, vyzkoušeli na nečisto v případě církevních restitucí. Přesně takhle by to šlo, prostě jakmile budou mít tu většinu o jeden hlas, tak se to budou snažit prohlasovat. A pokud jde o rozhodnutí toho soudce, je pravda, že to bylo u jednoho jediného soudu v Hradci Králové, nikde jinde nic podobného nebylo, nebo když byly ty pokusy, nakonec je zastavil ústavní soud, ale tohle byla taktika, která se používala i v případě těch církevních restitucí. Restitucí, ano, přesně tak. Čili tohle je, jako pokud by k něčemu podobnému mělo dojít, tak je to naše odpovědnost. A tam je ještě jeden takový důležitý moment. Víte, ona o tom mluvila nejčastěji paní docentka Ilona Švihlíková, která prostě říká, že současná fáze kapitalismu, která je, tak to už vůbec nejde o nějakou výrobu a podnikání a další záležitosti. Tam kromě spekulací jde pouze o dobývání renty. Přičemž to, tím dobýváním renty myslí prostě to, o čem kdysi mluvil prezident Islandu, že je to prostě tak, že zisky se privatizují, zatímco všechny náklady a prohry se znárodňují. Ty se rozloží na všechny občany, ale zisk se stahne na jednotlivce a těch je čím dál tím míň, jako směřuje to k tomu 1%. A tohle to v malém ze světového hlediska, ale velkém z našeho, je báječná příležitost, jak získat jako tak tímto způsobem odčerpat peníze z rozpočtu na nějakých vyrovnáních. Uvědomte si, že jde o 26 tisíc kilometrů čtverečních území, o které by se jako soudělo, a o neuvěřitelné množství dalších majetků. No, takže nepochybuji o tom, že by se o tyto peníze podělili jednak ti, kteří žádají a budou je chtít dostat, a pak ti, kteří by odhlasovali zrušení dekretu prezidenta. Že jo. Oni by pak následně, když by ty dekrety byly zrušeny, tak oni by pak žádali o odškodnění a už by se to rozjelo. Jsou tam dvě brzdy. Ta první z nich samozřejmě je naše odpovědnost jako voličů, abychom tohle měli na paměti, a protože víme, kdo se v tomto angažuje, tak prostě takové lidi nikdy nevolit. A druhá věc pak je, ono
vlastně jak po válce, tak někdy v roce 74 a nakonec i při té česko-německé deklaraci se v podstatě dohodlo, že oni nebudou žádat odškodnění, Němci, sudečtí Němci a další, za majetek, který byl zabaven tedy po tom odsunu. A československá později česká strana nebude žádat o válečné reparace. Takže v okamžiku, kdyby někdo zkusil zrušit ty dekrety, tak by se zase otevřela cesta pro ty spory o ty válečné reparace, takže jako já doufám, že to je jeden z důvodů, proč by ty dekrety prezidenta republiky nikdo u nás rušit neměl. Ale nicméně je nesmírně důležité na to upozorňovat, zejména když pak víme, že takovéhle věci jdou velmi, jako už si to zkoušeli na nečisto právě v případě těch církevních restitucí. Jak by se to dalo udělat? U těch Benešových dekretů se vůbec zapomíná, já bych řekl, že úmyslně, na to, že prezident si ty dekrety nevymyslel. Teda jedna, teďka mám na mysli o nech pět, které se týkaly těch majetků. A že to je na základě postupimské dohody. Ne, tam je, tady je prostě, když právě proto, že se baví o těch dekretech, tak tam je vidět to, o co opravdu jde. A to je o ty peníze, protože žádný z dekretů prezidenta republiky se netýká odsunu. Protože odsun Němců a Maďarů, že jo, jak to bylo, tak to bylo rozhodnutí velmocí, postupimi, tří velmocí, Spojených států Sovětského svazu, Velké Británie. Já to říkám proto, pane Bašto, protože se ozývají stále více posiltovi sudeční Němci, kteří vyčíslují, o kolik oni majetků, statků, domů a polností a tak dále, přišli tím podle nich nezákonným odsunem. A proto, říkám, že si ho nevymyslel ten odsun. Ano, ale a dokonce jako to nebyla součást naší vnitřní legislativy. To bylo rozhodnutí vítězných mocností. Přesně tak. A tady je ten, a já ještě bych k tomu měl dodat, že kromě, že prostě součástí toho tlaku na zrušení těch dekretů nebo opačně možné zrušení dekretů je součástí jiné snahy, a to je snahy o přepsání historie. Protože tu historii vlastně, včetně toho diskutované té postupimské konference a diskutovaného odsunu Němců z bývalé Jugoslávie, Polska a Československa. Ale ono taky tak, z Nizozemska, Francie. Francie. Z Lucemburska, ano. Jako toho bylo víc, tak to bylo rozhodnutí vítězných velmocí. A oni se nám dneska snaží vnutit pohled na minulost z pohledu těch poražených. A ono to začíná poměrně nenápadně, nebo na okraji, že jo, protože všimněte si, když se rozhořely války v bývalé Jugoslávii a třeba na Kavkaze, tak geograficky a dokonce i národnostně ty první spory vždycky byly, vlastně kopírovaly ty boje, které probíhaly za druhé světové války. Jako když si vzpomenu, jsem to tam sledoval na tom Kavkaze, tak prostě fronta vedla mezi Osetinci, kteří byli na ruské, na sovětské straně fronty, Inguši a Čečenci,
kteří byli na německé straně fronty. A nikdy nebyly osetinské jednotky SS, ale byly ingušské a čečenské jednotky SS. Něco podobného bylo také v bývalé Jugoslávii, v Bosně, kdy byla legie Hanžark, ve které byli muslimové, že jo, kteří válčili tedy proti Srbům, ale taky některým Chorvatům a dalším, ale hlavně proti tomu Srbsku. Takže pak takový první pokus rehabilitovat právě ty jednoty, to bylo pak po roce, hlavně po roce 2008, kdy se Ruská federace jako nástupnický stát Sovětského svazu stala pro Západ nepřítelem číslo jedna, tak najednou tam vidíte snahu hlavně na Ukrajině a v Pobaltí rehabilitovat tehdejší bojovníky, příslušníky různých legií SS a podobně, kteří válčili proti Sovětskému svazu na německé straně. Nejdál v tomhle došli na té Ukrajině, kdy je nejdřív zrovnoprávnili s válečnými veterány fakticky a posléze rozhodnutím tedy bývalého prezidenta Porošenka i právně, kdy prostě mají nárok na všechny pocty a na válečnou penzi. Takže tohle je takový prostě ten pokus těmi různými drobnými kroky nám začít vysvětlovat, že vlastně nás Sovětský svaz neosvobodil, že nás okupoval, a pak se bavit o tom, že tím naším dnešním nepřítelem je Rusko, a když se teda podíváme do té minulosti, tak ti, kteří tenkrát válčili proti Sovětskému svazu, tak mají zásluhy, a to, že to byli, že jako byli v SS a váleční zločinci, to tak úplně neplatí. Konec konců nejlépe ze všeho to vidíte pak, jak to pokračuje i tady u nás v Čechách, protože celá kauza kolem sochy maršála Koněva, jak se posléze ukázalo, tak je vlastně iniciována nějakou paní, která je původem Ruska a zřejmě tam má nějaké rodinné vazby k těm bývalým vlasovcům, případně těm nacistickým kozákům. To je a protože vlasovci nakonec sehráli v pražském povstání svým způsobem pozitivní roli, tak je to prostě taková ta cesta, jak dosáhnout jejich rehabilitace celkově právě přes tu Prahu. Takže já jsem se jako s údivem díval, protože na to ukázali někteří, mám pocit, že první byl Žarko Jovanovič. Ta paní dokonce měla na svém facebookovém profilu fotky z toho, jak pokládá věnec u nacistického u generála SS Helmuta von Panvice, který byl velitelem kozáků, kteří bojovali v bývalé Jugoslávii proti partizánům. Jo, čili to byli vlasovci, čili Rusové, ruská osvobozenecká armáda, byli to kozáci, ale byli pod velením generála SS a v Jugoslávii jeho i ty kozáky dodnes označují za válečné zločince. A ta paní, jméno si nepamatuju, ale je to ruská,
Ano, a ta paní je dokonce... Pane Bašto, ona dělá na úřadu vlády, něco no, při úřadu vlády, nějaké, nějakém tom odboru. Ona je... Ne. Ona při vládě, při úřadu vlády je vlastně, abych to ocitoval přesně, tak je to paní Eugenie Čihalová a stala se členkou Rady vlády pro národnostní menšiny jako zástupce Rusů. Jo, takže jako, z tohoto pohledu je naprosto jasné, že ten spor o ty Vlasovce a vlastně i o tu sochu maršála Koněva nebyl původně český spor. Byl to rusko-ruský spor. A ti čeští politici se do toho namotali bez ohledu na to, že jako to pozadí celého sporu má kořeny hodně hluboko v nacistické minulosti. Tak ono v podstatě, když to máme kolem a kolem, pane Bašto, tak my tady vidíme od těch určité části politiků, ať jste pomenul Karla Schwarzenberga, nebo teďka hlavně TOP 09, no, to co je pan Kolář, že jo? Ano. A tak tam jsou ty dlouhodobé, od Kalouska, tam jsou ty dlouhodobé snahy vysvětlovat dějiny jinak, než se skutečně staly, manipulovat. A revizi dějin. Revizi dějin. A to je přesně to, čemu se by měl český národ bránit. A co se týče toho, té sochy maršála Koněva, on nebyla jediná. Například v Ostravě při památníku ruských nebo sovětských obětí operace ostravské, to byla ostravsko-brněnská operace, ano, tak tam zemřelo v těch bojích moc a moc, já nevím přesně to číslo, abych nestříl od boku, a někdo tam tou barvou povolil i ten památník. A zase obětí, se stejným odkazem, ano, na maďarské povstání. A přitom zase lidi, kteří se o to zajímají, tak vědí, že Maďarsku v podstatě v té době, v tom 56. roce, tak tam zužila občanská válka, československá armáda mobilizovala, můj táta narukoval a byl poslaný na maďarské hranice, protože se obávalo, aby se to nepřelilo. A další věc, pane Bašto, co říkáte tomu, že oni říkají, že to krvavě jako potlačil Koněv, ale já jsem se dočetl v historických dokumentech, že tam ti maďarští fašisti, kteří tam chtěli násilím potlačit tu komunistickou vládu, abych tak řekl, takže oni ty představitelé jim uřezávali hlavy a nosili je napíchnutý na klackách po ulici a byly ulice plný pověšených těch představitelů té legitimně tehdy zvolené moci. Tak kdo byl krvavý? Mezi tím jsem se dočetl, že tam zabili zavražděno několik set ruských nebo sovětských poradců. No, ne, tak ale hlavně jako spojovat následně maďarské události s druhou světovou válkou jako asi není asi a kvůli tomu hanobit památníky mrtvých, kteří padli jako ve velmi těžkých bojích na severní Moravě, tak je výraz právě toho, té snahy o to přepsání těch dějin. Tady se hraje v zásadě o jednu věc. Víte, ono právě těm, kteří by chtěli jako zrušit ty věci, které byly po té válce, především vadí to, že v 45. roce bylo Československo na straně vítězných mocností. My jsme byli
jedním z vítězů druhé světové války. A oni, když se podíváte na to, v jakém tónu se to nese, tak celou dobu se nám snaží vysvětlovat, že jsme nebyli žádné hrdinové, vlastně jsme žádné, že jsme se jenom dostali na tu správnou stranu, že jsme národ, který si sám neumí vládnout, a ještě tam jako byli takový, a že vlastně jsme se po válce právě ve vztahu k těm sudetským Němcům projevili jako surovci, a já nevím, všimněte si, ano, jak se zdůrazňuje. Ano, oni nám dávají za vinu. Prezident Havel se dvakrát omlouval za odsun, ale nikdo se neomlouval za to z německé strany, že nás tady 360 tisíc lidí za okupace bylo zabito a následně ti vězni, 24 tisíc lidí, zemřelo do jednoho roka po 45. roce, to znamená přes 380 tisíc lidí. A co říkáte na paní Válkovou, bývalou ministryni, která prohlásila, že když se nechtěli zvyšovat důchody, no že oni, ti staří lidi, jsou na to zvyklí, ještě z války, taky nesmyslnost, a hlavně, že ono se nám vlastně za té okupace až tak moc nedělo, tak 380 tisíc je obětí je pro paní Válkovou málo. Co říkáte na tohleto od člověka, tak který... Tak jako paní Válková evidentně vycházela v tomto případě z názoru, které měli v té rodině. Takže něco podobného předváděl náměstek primátora Brna Holan, že jo, který také měl nějaký podobný výrok. Já prostě, tady je snaha vždycky říkat ze všeho jenom půlku. Vrátíme se teď z minulosti do současnosti. Ano. Co říkáte na to, jak, takhle řeknu, mě pobouřilo, že i když vyšli, teď to mluvím o České televizi a o té zprávě, poslanec Volodina z ČSSD zveřejnil výsledky toho a podal poslanec za ANO, jehož jméno si nepamatuju, tak ten mu dal za pravdu, že to ukázalo jasný šlendrián, jak si tam přihrává ředitel malou domu, jak ovládá úzká skupinka těch zbouřenců z roku 2000 tu televizi a hrajou si s těma 7 miliardama korun. Pane Bašto, co říkáte tomu, že nakonec ti poslanci těch vládních stran, ale i toho debilbloku, demobloku, jak si říkají, ty dvě zprávy schválili. Oni schválili zprávu, výroční zprávu z 2016, 2017. Jo, 2018 ještě neschvalovali, ale to už je jedno, museli být dvě. Co říkáte na to, že to schválili? Je to vůbec možné, aby někdo odpovědný, když vidí, co se tam děje, a Jarda Foldyna to popisoval velice přesně a názorně, jak je to možné, že to schválují ty lidi? Proč? Ano, to je docela jednoduché. Máme vládu, která se bojí. No. A tam stačilo pohrozit tím, že v okamžiku, kdy tohle udělají, tak se zopakuje televizní krize. No a co? A právě jako politici, kteří si myslí, že jejich postavení stojí a padá s tím, jestli jsou vidět na těch obrazovkách nebo ne, tak prostě si nechají diktovat, protože, jak to už v tom roce 2000 řekl Karel Schwarzenberg, televize přece patří těm, kteří v ní pracují. No, my na rozdíl od něho si myslíme, že televize patří těm, kdo ji platí, což jsme my všichni.
kteří platíme televizní poplatky. A jako v okamžiku, kdy televizi nesmí kontrolovat nejvyšší kontrolní úřad, což je anomálie, tak tímhle si začíná jako podrážet vlastní nohy, nejenom ta televize, protože prostě takhle to dál nepůjde, tohle jim, oni už pak hrají jenom o čas, jak dlouho ještě tam budou, ale podráží si tím nohy také současná vládní koalice. Protože tohle jsou záležitosti, které jako v okamžiku, kdy dojde k nějakému ekonomickému nebo politickému otřesu, tak pak jako nejlépe se při takové příležitosti svrhávají ti, kteří se bojí. Ale tato vláda se bojí, už to je stará známá věc, protože se říká mezi nimi, že kdyby měl premiér koule, tak si nenechá líbit diktování sociální demokracie se 7%. Tolik, co on jim toleruje. Já nevím, jestli on má takové notičky z Bruselu nebo z Berlína, to nevím, ale každopádně ta Česká televize, dívím se právě u Babiše. Babiš je postaven mainstreamem, včetně České televize, do role otloukánka, do role takové oběti, což na český národ působí tak, jak to je snad u nás zvykem, že vždycky držejí ti lidi u toho, na koho se útočí. Ano. A ono mu to vyhovuje. Proto mu rostou preference, nebo respektive má pořád okolo těch 30% preferencí. Vy jste říkal, že se ta vláda bojí. Kdyby Babiš se nebál a tu televizi nechal položit, protože kdyby hlasovalo 78 poslanců z ANO, tak teďka 23 poslanců z SPD, počítám i ty, nebo 22 poslanců, počítám i ty tři odešlí, tak by se mezi těmi třeba komunisty našel ten zbytek, aby se to odhlasovalo, teda ta zpráva neodhlasovala. Tak by padla vláda, byly by předčasné volby, čeho se teda ten Babiš bojí? Teď by stejně vyhrál. On jako v tomto případě se bojí zopakování televizní krize z roku, kdy to bylo 2000. Prosinec 2000. A zastavení toho vysílání demonstrací, jako protože oni ty demonstrace mají hezky připraven milionem chvilek, že jo, ti by konečně měli zase nějaký důvod, proč by měli demonstrovat. No tak já jako osobně, když jsem se na to díval a četl jsem si nějaká vyjádření pana premiéra, nemyslím si, že to tomu současnému vedení České televize a některým dalším projde. Protože konec konců tady ho dostali do velmi nepříjemné situace. A jak jsem sledoval jeho politiku, tak to, že musel ustoupit právě v tom parlamentu a odhlasovat ty dvě zprávy, tak se jim může vrátit nějakým jiným způsobem, který se bude třeba týkat zákona o tom, že nejvyšší kontrolní úřad smí kontrolovat nakládání s veřejnými prostředky těmi 7 miliardami pro Českou televizi a prostě v okamžiku, kdy se někdo podívá na to hospodaření, tak to může končit způsobem, který se jako těm zaměstnancům televize, kterých se to týká, opravdu líbit nebude. Takže ono, jako bych řekl, že pro ty
Proto vedení České televize je toto vítězstvím silně Pirhovým. Ono, jestli se ale, pane Bašto, nepletu, pokud by se změnil zákon o tom, že by měl Nejvyšší kontrolní úřad právo, což je teda opravdu anomálie, jít do kontrolovat hospodaření České televize a Českého rozhlasu, protože tam taky nemá právo. Veřejnoprávní, ano. Tak by to musel být ústavní zákon, anebo normální, klasický, teda stojeničkový zákon. Já mám pocit, že tady na to stačí 101 hlasů. Čili většina poslanců. Ano, většina. Nemusí to být těch 101. Samozřejmě. To není tak kvalifikovaná většina. Stačí většina poslanců. A to by mohli dosáhnout. Bylo by to zajímavé, uvidíme, jestli k takovému kroku někdo sáhne. V tomto případě by to měl dělat někdo z hnutí ANO. Ano. Protože nepředpokládám, že by s tím přišel samotný Andrej Babiš, to on někoho tím pověří, ale myslím si, že jakmile by do té televize a do toho rozhlasu mohl přijít Nejvyšší kontrolní úřad, pak už by měl přímo ze zákona zapovinnost dávat trestní oznámení, pokud by se dopídil těch nesrovnalostí, které tam jsou. Tak jenom ještě chci říci, že si zase na druhou stranu, když to takhle hodnotím, tak těžko si umím představit čtvrtmilionovou demonstraci na Letné proti tomu, aby hospodaření televize směl kontrolovat Nejvyšší kontrolní úřad. A věřte, že by tam byla ta demonstrace. Nějaká by tam byla, ale asi ne takhle velká. A když by nebyla takhle velká, tak vlastně by to byla prohra těch, kdo by ji svolali. To je docela zajímavé. Takže možná, že tohle je někdy ta zdánlivě delší a ústupová cesta může být účinnější. Takže se necháme překvapit. Ty jsi zmínil právě ten milion chvílek. Ty v podstatě svolali demonstraci na Letnou, podle údajů tam bylo asi 170 policie, 170 tisíc, podle dalších organizátorů 250, podle různých médií, za chvilku tam byl milion. 300 milion, tisíc. Protože já říkám přemršně, za chvilku to byl milion. A tam bylo jedno hlavní téma a to je trestně stíhaný premiér, že musí odstoupit. Nakonec se ukázalo, že státní zástupce Šaroch, když to rok studoval, tak zjistil, že nemá za co toho premiéra Babiše obvinit. Takže to zastavil. Teďka to je v rukách Nejvyššího státního zástupce Pavla Zemana, který ale bych řekl, že plní roli takového dalšího pilíře státní moci, že se plete do politiky. Myslíte si, že on dá zapravdu těm dvěma, protože to pražský nejvyšší zástupce to potvrdil, nevím, jak se jmenoval už teď. Razim. A myslíte si, že půjde proti těmto dvou svým kolegům a obnoví to trestní stíhání, nebo to opravdu nechá padnout? On na to má snad 3 měsíce na... Má na to 3 měsíce a ono... Jako to rozhodnutí toho státního zástupce pana Šarocha nebylo zčista jasná. On už v květnu roku 18, když zprostil obvinění pana Faltinka a některé další lidi, tak dal jasně najevo, že a zadal úkol policii, že má získat další důkazy a pokud a už tenkrát řekl zcela jednoznačně, že pokud ty důkazy nesežene, tak on bude nucen to trestní stíhání zastavit odložením věci, tak, jestli jsem dobře pochopil. Takže uvidíme, jak se zachová. Jako nevím,
jestli si pan nejvyšší státní zástupce za této situace rozhodne najít nějaké protiargumenty proti tomu, o čem už rozhodlo vlastně jemu podřízené zastupitelstvo. Tak teď by mě zajímal ještě váš názor na další takovou věc. A zase se to týká té změně politiky nebo změně historie. Neustále se tady omílá a znova se to omílá. Teď nedávno zase to bylo o tom, když byli pár našich českých lidí, paní Lenka Procházková, Josef Skála a další na Krymu, tak krymské nebo ukrajinská, kyjevská zastupitelství nebo ten jejich vyslanec tady si stěžoval, že to je porušení nějakého toho. Pane Bašto, co říkáte na ty neustále nesmysly o anexi Krymu? To je jakmile se píše něco o Rusku, tak píše se furt jenom špatně, ale furt, že anektovali Krym. Přičemž tam proběhla řádně a ústavně referendum, řádné ústavní referendum, který se přes 90% lidí si přálo připojit se. Proč se nehovoří o Kosovu, kde žádné referendum neproběhlo? No, protože je samozřejmě dvojí metr. Takže to je takové to staré latinské quod licet Jovi, non licet Bovi. A jako to, co dělají naše, tak je vždycky v pořádku, zatímco to, co dělá ta druhá strana, je vždycky špatně. Já jenom k těm debatám o tom Krymu, tak jsem si vzpomněl, jak jeden můj kolega, který pečlivě prostudoval ukrajinskou ústavu, prostudoval ústavu té autonomní republiky Krym v rámci Ukrajiny, tak nakonec konstatoval a říkal mi, hele, a nepsal někdo tu ukrajinskou ústavu tak, aby ten Krym mohl přejít k tomu Rusku, protože to bylo, tam ta pravomoc zůstala nikoliv na těch tenkrát 52 milionech Ukrajinců celkem, ale na těch zhruba 2 milionech těch, kteří žili na tom Krymu. A takže jako hold jednou řekli, že v té Ukrajině být nechtějí a ta ústava jim to dovolila. Tečka. Tečka, přesně tak, ale tady u nás to odmítají ten mainstream a naši politici někteří tedy to odmítají uznat a dokonce dehonestují lidi, kteří tam jezdí, stejně tak, jako třeba dehonestovali lidi, kteří jezdí na Donbas, do Luhansku. No, no. Pamatujete na to šílený šrumec pana poslance Ondráčka Zeňka. Ano. Ne, tak jako já navíc jako občas, když čtu případně čtu právě tyhle věci a tohle vyjádření, tak jako nejenom naše noviny, ale někdy i ministerstvo zahraničí prostě přejímá bez zbytku ukrajinskou argumentaci. Ano, to je, děti, vemte si jenom, že pan Petříček Poche, protože říčí ho pan Poche, to je úplně jasné, tak ten v podstatě, když se ho zeptali, jak je možné, že neprotestoval proti adoraci Stěpana Bandery a přijetí, jak už se zmiňoval, těch veteránů, přiznání, tak on řekl, že to je čistě ukrajinská záležitost, ale já si myslím, že
druhá světová válka nebyla jenom ukrajinskou záležitostí, že to byla celosvětová záležitost. Takže já naprosto nechápu, jinak zeptal jsem se takhle. Jste zkušený politik. Jak hodnotíte funkci pana, nebo funkčnost a vystupování pana Petříčka jako ministra zahraničí? No já... Mimo jiné, kvůli jeho přístupu právě k těm záležitostem kolem Ukrajiny jsem vystoupil ze sociální demokracie. Prostě jsou věci, které jsem nedokázal přenést nějak přes... A to jste toho teda za celou tu dobu, co teďka dělá už za Sobotky a teďka za Hamáčka, tak jste no, toho vydržel hodně dost, teda. To ano. To teda vám řeknu, že se já bych to nevydržel, protože to, co předváděli ty dva, a to když jsme si říkali, a to je moje otázka další, když jsme hovořili o panu Sobotkovi, tak já jsem tady v rádiu říkal, že to je nejslabší premiér, kterého jsme tady měli a že už snad horší být nemůže, no a vůdce teda levicové strany a podívejme se Hamáček, ministr vnitra a on je ještě horší předseda sociální demokracie, než byl ten Sobotka. No tak podle toho vypadají preference. No, za prvé tedy jsem už před parlamentními volbami odhadl výsledek sociální demokracie na maximálně 7%, což se potvrdilo. A za druhé právě na základě těch komunálních voleb v Praze, která vždycky nějakým způsobem nastavuje tu laťku a ukazuje, jak to bude vypadat v budoucnu, tak jako pod tímto vedením sociální demokracie putuje do prostoru, který je mimo parlament. Prostě z ní bude další mimoparlamentní strana. A je pak otázka, jestli to pomůže k tomu, aby se sociální demokracie vzpamatovala, našla si přístup ke svým bývalým voličům, nebo ne. No tak ono, vůbec ta levice je tady v krizi, když to vezmeme po staru, protože dneska se ty pojmy levice, pravice, středovská stírá, tak ale řeknu to podle taktadiče, ona do stejného propadliště směřuje KSČM pod vedení Vojtěcha Filipa. Ano, a tam je problém asi v obou případech velmi, velmi podobný. To jsou politické strany, které jsou již tak zaběhané, že vlastně ty voličáně nepotřebujou. A pak se diví, když je někdo nevolí. No bylo to vidět teďka na posledních volbách do Evropského parlamentu, kdy komunisti udělali kandidátku, která byla evidentně postavená pro jednu jedinou postupující, to byla Kateřina Konečná, protože tam to byli naprosto neskušení mladí lidi, kteří vůbec nemají o politice a kor o evropské a světové ponětí. A sociální demokracie se nedostala vůbec. No. Takže to by mělo... A zeptám se, ale pane Bašto, pamatujete se, samozřejmě se pamatujete na Jiřího Paroubka. Jiří Paroubek prohlásil před volbama, myslím, že to bylo v roce 2006, jestli se nepletu, že pokud nevyhraje volby, odstoupí. On ty volby vyhrál, ale vyhrál o malý procento a bylo to 100-100, jestli si pamatujete. Ano. Určitě. A přesto potom díky dvou zrádcům Melčáka a Pohanky se dostal Mirek Topolánek. Ano. Paroubek do opozice. Ale co udělal Paroubek? Vzdal se funkce předsedy. Až po dalších volbách. Až po dalších volbách?
To bylo v roce 2010? Já jsem myslel, že se vzdal hned, když to... Ne. V roce 2010. No, protože on nevyhrál ty volby v roce 2006, ale bylo to tak malý procent, že to nebylo to... Ale jak to, že ti současní předsedové, který mám na mysli Hamáčka nebo Filipa, který dostávají jednu volební ťavku za druhou, že z toho nevyvodí osobní odpovědnost a nepoloží to jako chlapi tu funkci říct, já to dělám špatně, tak tady to máte. Proč se toho drží? Prachy? Moc? Sláva? Televizní obrazovky? Ale to je jako v podstatě u nás z hlediska politiky obecný přístup. Jako kde tady máte... No, proto jsem mluvil o tom Jiřím Paroubkovi, kterého lidi neměli rádi, ty novináři ho neměli rádi, zásadně ho dávali vždycky... novináři můžou ovlivňovat veřejné mínění fotkou. Vemte si, tam Topolánek byl většině rozesmátej a Paroubek se furt vždycky mračí. To je klasika, jak se ovlivňuje veřejné mínění. Ale nikdo, kromě toho Paroubka, to chlapsky neudělal. Takže myslíte si, že opravdu půjdou lidově řečeno do kytek pod 5%? No tak mají tímto způsobem docela dobře našlápnuto. Poslední otázka v této první hodině. Pane Bašto, co říkáte na politickou stranu Pirátů? Byli teď všichni, já nevím, kolik jich tam je v Evropském parlamentu, ale byli všichni proto, aby nám nařízila Evropská unie povinné přidělování migrantů. Ano, tak nejenom v tomhle. Ale jako Piráti, kteří jsou u nás, jsou vlastně zelení pod jinou vlajkou a ke všemu ještě jsou to ty velmi radikální němečtí zelení, kteří nám plánují rozpad naší civilizace. Takže jako tam bych se nedivil vůbec ničemu. Já se ale divím jedné věci, a to mě zajímalo, u čeho, nebo čím si tak získali ty především mladé, ale i některé starší, že je volí. A chtějí volit. Vždyť zatím se jenom hádají, nic se předvedli. No ale to je, podívejte se, my tady máme od minimálně od roku 92 nebo tak, tady máme takový segment voličů, těch středových, liberálních, kteří neustále hledají, koho mají volit. Víte, vám to začalo ODou. Nejdřív byla ODA, po ní byla Unie svobody. Potom byly Věci veřejné. Zelení. Věci veřejné k tomu trochu patřily, ale ne tak úplně. No a teď prostě poslední, pak trošku Topka, že jo. A teď prostě právě, protože ty zelen pod Martinem Bursíkem spadly hodně dolů, tak teď někdo vzkřísil zelenou myšlenku pod pirátskou vlajkou. A oni jako lákali ty mladý a všechny další jednak tím názvem, že jsou Piráti, za druhý tou otevřeností, tím, že se nebojí o ničem diskutovat, no tak, jak se ukázalo, nebojí se o ničem diskutovat, nebojí se diskutovat výrazy, které jsem naposled slyšel, když jsem stavěl mosty. A jako mám pocit, že tím pádem ztrácejí ten pel té nevinnosti a dopadnou stejně, jako dopadly ty předchůdce. Takže, pane Bašto, vy si dáme teď 4 hodinky přestávku, už jsme se trochu občerstvili. A vy, vážení přátelé, můžete psát SMSky už teď a ve 8:45 můžete panu Baštovi volat i
do vysílání přímo na telefonní linku 731 720 756. Je to známá linka, na kterou jste už zvyklí volat. Tak a my si teď dáme tedy tu čtvrthodinku přestávky a pustíme si nějakou hudbu. A je po přestávce a já tady ještě jednou vítám pana Jaroslava Baštu. Dobrý večer u nás ve studiu. Dobrý večer. Tak a půjdeme hned na otázky a odpovědi. Zdravím do studia. Co říkáte na to, že se Babiš neustále chlubí, jak přidává důchodcům, ale o tom, že se zvyšují náklady na živobytí, nemluví. Nenechal ani zastropovat ceny elektřiny, jak to udělala vláda v Polsku a Maďarsku. Toto chtělo prosadit SPD u ústavního soudu, ale bohužel neuspěli. Nekorumpuje tak Babiš důchodce a ti ho pak za to ještě navíc volí? Děkuji za názor. Hanna z Jižních Čech. Tak nemyslím si, že by jako je těmhle mohl korumpovat, protože každému dochází to zdražování a že to zvýšení penzí ho samozřejmě nekompenzuje. Takže z dlouhodobého hlediska si myslím, že tohle je politika, která je poněkud kontraproduktivní. Navíc ještě tady, jak víme, tak podle platné legislativy, podle platných zákonů se důchody valorizují podle inflace, takže to spočítáno bylo, že posledně nepřidal 900, ale jenom 150 korun de facto z rozpočtu. Tak. Takže, to je, ale on říká, přidal jsem důchodcům 900 a oni to tak berou, ale vůbec nechápou, že on v podstatě lže. Tak jako on je politik, že jo. A navíc ještě se zkušenostma z biznisu, takže ví, že když se nepochválí sám, nikdo ho nepochválí. Ano, je to tak. Máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Haló, dobrý večer. Jste ve vysílání, můžete hovořit. Ano, ano, špatně slyším trošku jako tak míň, ale snad to bude dobrý. My vás slyšíme velice dobře. Tady posluchač z východních Čech, Jaroslav. Chtěl jsem se, zdravím vás, pánové, pana Baštu i vás, pane Kapele. Chtěl jsem se zeptat na jednu věc pana Bašty. Je to asi tak měsíc. Viděl jsem na internetu, někde jsem dohledal video. Bylo to, buď to, já nevím, jestli to bylo z Českého rozhlasu nebo z Radiožurnálu, kde pan Bašta se utkal s jakýmsi člověkem, snad to byl profesor na vysoké škole, který se jmenuje Šír. Ano. Jestli si, ano, vzpomínáte si. A jednalo se tam o znovu přijetí nebo nepřijetí Ruska, že ho tuším, do G7. Ano. No a chtěl jsem se zeptat, ten Šír, ten byl, ten by se spíš jmenoval Štír, on byl strašně jakoby agresivní a používal pořád ty svoje prostě, že Rusko anektovalo Krym a vede válku na Ukrajině a podporuje separatisty a neplní Minské dohody a proto nemůže být přijato do té G7 a takhle. A jeho argumentace, akorát jsem se chtěl zeptat, pane Bašto, na to, proč jste ho nějakým způsobem nespražil? Vy jste na mě působil strašně odevzdaně v té debatě. Víte, já nemám ve zvyku. Já vím, že vy jste slušný člověk. Ne, to víte, ono, já pana Šíra znám nejenom z těch debat z rozhlasu, ale i z televize a on říká vždycky to samý a vůbec nemá cenu v takovémhle případě se s ním hádat. Já tam byl proto, abych řekl to, co chci říct já. A vůbec mě nezajímalo zas tak moc, co říká on, protože to jsem věděl předem. To je právě jako ten zásadní problém v těchto lidech, jako je pan Šír a další, že on ani nemusí promluvit a už vím, co řekne. To byla prostě tady ta snůžka jeho a to. No a ale on to říká pořád a tam no. Vůbec nemá cenu mu do toho skákat,
něco mu říkat, protože jediným výsledkem by bylo, že bychom se hádali před mikrofonem. Zatímco já, když tam jdu, tak tam jdu proto, abych něco řekl. Jo. A ještě malinkou poznámku, jak jste se tam bavili o tom schválení ty zprávy České televize, jak jste říkali, že se vláda bojí. Ono o tom třeba taky nebude jenom o bání, ale, nebo o strachu, ale bude to třeba i o tom, že zřejmě tam asi někomu taky něco, si myslím, přitejká, že jo, do ty vlády a do těm poslancům. Proto se i začerňujou ty různý smlouvy, a aby člověk nevěděl, kdo, jaký tam figurou jména. Takže tak si myslím, že to taky může být. Takže děkuju a jdu poslouchat. Dobrou noc. Jo, děkuju taky. Já bych neřekl, pane Bašto, že by tam přitékali ze České televize peníze nějakým nekalým způsobem, protože, jak známo, politici musí každý rok dávat výroční zprávy, kde každý ten člen z té politické strany, tedy myslím poslanec, tak tam to je docela pečlivě a docela tvrdě kontrolované. Teď například ODS dostala 500 000 korun za nějaké drobné pokuty, za nějaké drobné nesrovnalosti. SPD dostala nejdříve 20 000 korun pokuty, protože vybrala o 3 dny dříve z toho transparentního účtu peníze na volby, než měla za 3 dny, tak je tam vrátili, zaplatili 20 000 a nechali je tam. A teďka se řeší pokutu, že je tam nechali. Jo, že je zase nevybrali. Takže já si nemyslím, tam se to dělá jinak s tou televizí. Tam se to dělá tím způsobem, že oni si dělají ty poslanci smlouvu s tou médiem na prezentaci názorů. Konkrétní smlouvy si dělají a dělá to, je to i v legislativě evropské úrovni, u Evropského parlamentu, kdy ty poslanci mají určité fondy na prezentaci ve médiích. A tady to jim tím platí. No. Takže, jo, jako za vystoupení, jo, tak, de facto. Ale já jako mám prostě ten pocit, že se bude muset nějakým způsobem kontrola nakládání s veřejnými prostředky vyřešit, a jestliže teda Nejvyšší kontrolní úřad kontroluje všechno, tak by nemě tohle, tady neexistuje žádný důvod, proč by veřejnoprávní televize a veřejnoprávní rozhlas kontrolován být neměl. Je to úplně do nebe volající, protože kontrolní úřad, Nejvyšší kontrolní úřad má právo z našich zákonů kontrolovat instituce, které požívají veřejné prostředky. Tady to je veřejný prostředek a já nevím, jak je to možné. Navíc, co říkáte, pane Bašto, tomu, že pan Soukup na televizi Barrandov ukazoval ty smlouvy, jaký dostal na základě zákona 106 o svobodném přístupu k informacím, kde bylo kromě toho, že se uzavírá smlouva, všechno ostatní začerněno, takže se nevědělo s kým, za co, za kolik, proč. Jo, a toto by je, ani to těm poslancům nevadilo, schválili to. Je to pro mě nepochopitelné. Tak tam je prostě ten fakt, že jako já se domnívám, že to byla obava z toho zopakování televizní krize, navíc ještě doprovázená demonstracemi, které by při té příležitosti dělali milion chvílek. Takže, ale to je jako hrubý nátlakový prostředek nejenom na politiku, ale taky na občany. A jak říkám, tohle prostě pro ty, kdo to dělají, nemůže dobře dopadnout. Já věřím, že nedopadne. Tak další dotaz. Dobrý večer, páni vlastenci. Kdo, za prvé, kdo podle vás, nebo podle pana Bašty, takhle, kdo podle pana Bašty ovládá spolu s Putinem Rusko? Tak, pane Bašto? No tak samozřejmě ti
kteří byli stejně jako ruský prezident zvoleni, případně ti, kteří jsou v té vládě. No a k tomu ještě pár oligarchů. Přesně tak. Nehledě na to, že když Vladimír Putin v roce 2000 převzal otěže vlády v Rusku po Jelcinovi, tak oligarchové ovládali celé Rusko z 90%. A rozkrádalo se to a on se postupně jich zbavuje, třeba oligarcha Berezovský, že a z jich je taky dál víc a víc. A postupně se jich zbavuje a ti, kterých se nezbavil, tak ti ze strachu tak radši, řekl bych, drží takhle takzvaně basu. Ale nicméně oligarchové například ovládají, stejně jako u nás, tak ovládají Ruskou národní banku. To je známá věc. No a některá média a tak dále. Ale je tedy pravda, že nemají takovou moc, jako ji mají třeba na Ukrajině. No ano, tam to je úplně jasné. A druhá otázka od Michala z Brna. Koho má za spojence Rusko a Česká republika? Díky, Michal z Brna. No, tak to já si myslím, že je jasné. Já si myslím, že jako pokud jde o Českou republiku, tak jsme členy NATO a jsme členy Evropské unie. Takže tam je to jasné. Tam je to jasné, no tak jako Rusové se již od Petra Velikého držejí jedné zásady, že Rusko má jenom dva spojence, svoji armádu a svoje námořnictvo. No a v současné době, protože to je výhodné pro obě strany, tak spojenci jsou Čína. Tam je samozřejmě ta spolupráce s Čínou a vlastně s většinou států toho uskupení BRICS. BRICS, ano. Tak to asi takhle, jestli chtěl pan Michal slyšet něco jiného, tak ono se nic jiného nedalo říct. No. Protože tam tak to zkrátka je. Další otázka. Dobrý večer, pánové. Otázka hostu. Jak vnímáte geopolitické posuny posledního roku? Děkuji, Vojta. Panu Baštu bych si dovedl představit na postu prezidenta. No tak já sám sebe moc ne, ale jako když bych měl odpovědět na ty geopolitické posuny, no tak asi k největšímu vůbec došlo na Blízkém a Středním východě. Ukázalo se, že ten ruský zásah v roce 2015 na podporu Bašára Asada se projevuje teprve teď. Rusko se v podstatě stalo nejsilnější, nebo ne nejsilnější, ale nejvlivnější velmocí v tom prostoru někde mezi Jemenem a Sýrií, částečně tedy i Severní Afrikou, když počítám do toho Libii, a Západ tam prohrál, nejhůř ze všeho teda prohrála Evropská unie. Já si myslím, že to poslední zblížení Ruska a Turecka v otázce severní Sýrie a případné kurdské autonomie, tak to ukazuje asi nejvíc ze všeho. A pokud to bude dotáhnuto do konce, včetně toho momentu, kdyby se do té severní Sýrie Turecka přestěhovali syrští běženci, čímž by se ulevilo jednak Turecku, jednak by Syřané měli své krajany zpátky a mohli by se s nima domluvit na další spolupráci, tak to bude asi
po dlouhých letech první takový pozitivní příklad toho, že válka se dá zastavit a migrace také. Jak se, pane Pašto, díváte na roli Erdogana, Kurdů, vzhledem ke Spojeným státům? Kurdové dostali přeci od Bašára Asáda nabídku poměrně dosti rozsáhlé autonomie v rámci Syrské republiky, a protože oni byli spojenci Spojených států v boji proti Islámskému státu, tak to odmítli. A teď od nich dali Američani ruce pryč a jsou přitom nepřáteli Turků. Oni sami tu Erdogan označuje za teroristy. No ano, obě jejich organizace, jak PKK, tak IPG. Tak je vytlačuje. Tak jak se díváte na tuto situaci teďka, myslím, z pohledu Kurdů? Kurdové samozřejmě to Turecko měli vždycky jako největšího nepřítele. Tam aspoň pokud jde o severní Sýrii, ale daleko spíše právě o samotné Turecko, protože tam se vedla dlouhá léta, tam byla občanská válka, kterou Turci nazývali jak jinak než bojem proti terorismu. Já si pamatuji, když jsem byl v roce 2007 v Diyarbakíru, což je vlastně hlavní město tureckého Kurdistánu, tak tam posetnění bylo stanné právo, nesmělo se na ulici. Takže ty poměry dnes z tohoto pohledu právě kvůli občanské válce v Sýrii, kvůli těm kurdským jednotkám, které tam byly, tak nejsou o nic lepší. Je pravda, že dneska už Kurdové v Turecku mohou mluvit kurdsky a říkají jim Kurdové. Bývaly časy, kdy jim jejich řeč byla zakázána a zásadně je nazývali horskými Turky. Takže tam já se omlouvám, ale přeci jenom hodně pamatuju a sleduji ten vývoj. Takže tam nějaké smíření mezi Turky a Kurdy je otázka běhu na velmi dlouhou trať. A pokud jde o to kurdské spojenectví se Spojenými státy, no tak jako to si mohli ti kurdští předáci spočítat. Turecko je někdy od roku 52 nebo 53 členem NATO. Má v rámci NATO druhou největší armádu a je to, a vždycky to byl strategický spojenec Spojených států. Zatímco Kurdové byli spojenci, které není tak těžké hodit přes palubu, protože jak poznamenal Donald Trump, kde pak byli Kurdové, když jsme se vyloďovali jako v Normandii. Tenkrát nám taky nepomáhali. Takže já si myslím, že ač ten výrok je sám o sobě nesmyslný, tak velmi dobře vyjadřuje ten způsob amerického myšlení. Ono se taky u Američané říká, že Američani každého spojence jenom využijí a pak ho odkopnou, a proto by neměli mít žádné státy snahu se s nima spojovat, protože to je zkrátka nevyzpytatelný spojenec. A ono nám to v historii ukázali několikrát. Ono se stačí podívat na tu situaci za
těch posledních 30 let bajvoko, když to tak vemu, protože původně jeden z nejlepších spojenců Spojených států, který dostával o co si řek právě ve válce s Iránem, tak byl Saddam Hussein. Osobní přítel George Busha staršího. Tak. Potom měli jako po nějaké době, ale to se týkalo i Francie, zejména pak Itálie a Velké Británie, ale Spojených států taky, tak další takový dobrý spojenec byl Muammar Kaddáfí. Ten spíš Francie byl spojenec. Další dlouholetý spojenec Ameriky byl egyptský prezident, Husni Mubarak, jako kterého s klidným svědomím hodili přes palubu kvůli členovi muslimského bratrstva. Ale další takový případ, podívejte se, on se kamarádil s panamským Noriegou. Já jenom mluvím a konec konců jako Erdogan taky měl pocit, že za tím spiknutím proti němu, kterého skoro stálo život, tak mohli být Američané. A dostal o to informaci od ruských tajemnic. Od ruský rozvědky. Ano, přesně tak. Mám tady další dotaz od Báry. Dobrý večer do studia. Máte prosím, pánové, nějaký optimistický odhad ohledně ČTV? Mně to zatím tak nepřipadá. Děkuji, optimistka Bára. Ne, tak jediný optimistický odhad v tomto případě prostě bude, že se s těmito institucemi začne zacházet stejně jako se všemi. To znamená, že budou kontrolovány a jinak jako bych tam moc optimismu neviděl, kromě teda toho, že nám třeba zvednou televizní poplatky, které nejsou dobrovolné, ale je to nějaká forma daně. A optimistické by bylo eventuálně, jak jsme se o tom bavili, kdyby přece jenom poslanci změnili zákon o České televizi a Českém rozhlase a umožnili tam přístup nejvyššímu kontrolnímu úřadu. Prostě taková cesta mírného pokroku v mezích zákona. Ano. A to je jediná asi za této situace, jediná možnost, jak se s tím dá zacházet. Přesně tak. Tak dobrý večer, přeje Ivana z Prahy. Co říkáte na bezpečnostní agentury? Jsem v částečném invalidním důchodu a abych si vydělala na nájem a jídlo, musím dodělat aspoň 200 hodin měsíčně. Dostávám minimální mzdu a ještě rozdělenou na více smluv. Jednu na hlavní pracovní poměr a zbytek na dohodu. Když jsme byli nemocní, mluvím tím za všechny zaměstnance, tak nemocenská se počítá jen z hodin za pracovní fond. Bereme minimální mzdu. Děkuji za odpověď, Ivana. Tak co říkáte na tenhle přístup těho zaměstnavatele? No, to je jako něco v podstatě neuvěřitelného. A odporuje to v podstatě všem předpisům. A udivuje mě, že je to možné v této situaci, kdy platí to okřídlené, že nejsou lidi. No ale tady právě vidíte, jakým způsobem se s těmi lidmi zachází. Ano. No, protože tady 200 hodin měsíčně musí pracovat. Takže aby si vydělala. Ale oni to ještě rozdělejí na více smluv. To znamená, že oni, jestli jsem tomu dobře rozuměl, když potom marodí,
paní Ivana. Tak no, tak jako se samozřejmě z toho mála z té minimální mzdy. No. A jinak zeptám se vás, pane Bašto, co jste říkal na to, že tady byly názory politiků, že minimální mzda už je dostatečně vysoká, že by se neměla zvyšovat. Byly to názory, myslím, že z toho demobloku. No a co jiného byste od nich čekal? Při jejich známé sociální citlivosti. Přesně tak. Si vzpomeňte na Kalouska. Ano, ano. Tak. Ne, jinak od sobě prohlašuje, že byl nejlepší ministr financí a já jsem dostal nedávno, už dost dlouho, to je statistiky zadluženosti a ministr financí Kalousek zadlužil nebo zatěl sekeru toho dluhu České republice daleko nejvíc. Druhý byl Sobotka. Ano, a on nám nejdřív jako před volbama posílal složenku, než nastoupil, tak na 120 tisíc, jestli se nepletu, ale ano. Tu druhou, která by byla, když odcházel, která byla asi na 160 nebo 170, už nám neposlal. Tak to je pravda, protože pan Kalousek, no zkrátka, vysvětlete mi, pane Bašto, jednu věc. O Kalousky se traduje takových věcí. Já jsem se o tom zajímal o kauzi padáky, když ještě byl tím ekonomickým náměstkem ministra obrany jenom. Tak všechno šlo přes něj, nikde pod tím podepsaný nebyl. A při těch průšvihech, panácí, noční vidění tanků a další, co se nás stálo miliardy, tak vždycky to odnesl jiný člověk, který ho pověřil, aby to podepisoval, ale on z toho vždycky vyšel bez pohany, bez ztráty květinky. Jak to, že se na něj ještě nic nenašlo. Na Ráta našli 7 milionů korun a teď dostal 7 let. Kalousek, já jsem viděl fotky jeho sídla v Bechyni, za to by normálním mzdou nebo odměnami, které dostával jako ministr, nikdy nemohl vydělat a nic. Jak je to možný, že se v tom ten člověk takhle umí pohybovat? No, odpověď zní ano. Nic na něj nenašli. To je tak chytrý, anebo jsou ty ostatní tak, řekl bych, nedůslední? Já bych řekl, že od všeho něco. Je to pro mě to neuvěřitelné. Tak další otázka od Michala z Brna. Koho byste, pane Bašto, viděl rád po panu Zemanovi za prezidenta? Máte nějaký tip? Já momentálně je to spíš tak, že si sestavuju žebříček těch, který bych tam vidět nechtěl v žádném případě. A to budou přesně ty, které nám budou vnucovat. Začne to nějakým panem generálem a pak to skončí. Moment, generálem Pavlem. Pavlem, ano. A pak to skončí někým podobným, jako byl poslední protikandidát Miloše Zemana, kterého vytáhnou jako králíka z klobouku půl roku před volbama. No ale podívejte se, George Sorosovi se to povedlo na Slovensku s paní Čaputovou, kterou no, nikdo... No proto mluvím o tom, že vytáhnou jako králíka z klobouku. Tam to bylo dokonce 3 měsíce před volbama. Ano, 3 měsíce před volbama, je to neuvěřitelný. Ale já vás zeptám jinak. Svobodné rádio už tady prohlásilo, že nebo konkrétně já, abych byl té Svobodné rádio jako imaginární, ale já jsem prohlásil, že bych rád podpořil, kdyby kandidoval na prezidenta republiky generál Hynek Blaško. Člověk, který nemá na sobě škraloup, který prokázal, že je vlastenec. Co říkáte na eventuální kandidaturu? To bude záležet na tom, koho postaví druhá strana. Souboj dvou generálů by byl docela zajímavý. Přesně tak, to říkám já taky. A je tam jeden malý rozdíl. Zatímco generál Pavel, takový známý rusobijec, studoval celou vysokou školu vojenskou v Moskvě, tak generál Pavel v České republice. A když dělal velitele... Generál Blaško. Teda generál Blaško, generál Pavel v Rusku, teda v Sovětském svazu tehdy v Moskvě, generál Blaško ve Vyškově.
A navíc generál Blaško, když šel na funkci velitele spojeneckých sil NATO v určité části, tak měl roční stáž na té vysoké válečné škole v Německu. Takže tady je to přece jasný, byl by to velmi zajímavý souboj generálů. Ano, ano. Taky jsem si to říkal. Tak podíváme se na další SMS-ku. Tak dobrý večer, pánové. Ptá se posluchačka Zuzana. Komu byste, pane Bašto, dal dnes po zkušenostech od začátku voleb nejlepší známku jako ve škole za vystupování pro národ v českém parlamentu? Zuzana ze Severní Moraviny se ptá. Tak kdo, jako já, abych... Oznámkovat jako ve škole. Já bych asi tu nejlep měl problém tam tu nejlepší známku dávat. Tady je to vždycky... Ty nemusíte mu dát ve škole, taky vždycky, nemají. Vždycky ovlivněno osobními sympatiemi. Já bych ji v tomhle případě asi dal Jardovi Foldynovi. A straně, kolik, ne jednotlivci, straně. No tak tam bych to musel dát jednotlivci, protože té straně bych to dát nemohl. A pokud jde o ty další, tak druhý takový kandidát by byl Ivan David. Ale ten není v českém, ten je v Evropském parlamentu. Ano, je tam skvělý. Ten je tam skvělý, ano. Takže to je příklad toho, že je to možné. Zeptám se, myslíte si, že Jaroslav Foldyna vydrží v sociální demokracii, anebo že se nakonec rozhodne a odejde sám, nebo bude vyloučen stejně? Už jednou to ustál? Tak jako v té sociální demokracii bude muset zůstat někdo, kdo bude schopen ji pak vytáhnout z pozice mimo parlamentní strany zpátky do parlamentu, a to by ten Jarda mohl zvládnout. Myslíte úplně novou stranu? No tak jako když ta strana nebude v parlamentu, tak tam ti... Já vím, ale kterou máte na mysli, protože já jsem třeba slyšel názor, že by mohl přejít eventuálně do Trikolory Václava Klause mladšího, což tedy já nepovažuji s... To by asi nešlo. Asi nešlo. A nebo do SPD, protože žádná jiná partaj, aspoň tak, jak jsme to tady viděli, mi by nepřipadala v úvahu. Ne, tak... A nebo tady, tedy potom nakonec... Ale jako já bych ho viděl jako jednoho z lidí, který vrátí sociální demokracii jejím původním myšlenkám a její politice. Ano, tak to by bylo nejideálnější, ale to by musel vykopat členská základna, vůbec ty bosové sociální demokracie, který si to držej jak v pařátu, pan Poche a podobný, a museli by celé vedení současné sociální demokracie vyhánět. Tam se trochu spolehám na to, že je mimo parlamentní strana zas tak zajímat nebude, že si najdou nějaké jiné působiště. Takže on by to zase vytahoval ze spoda? Jo. Bylo by to zajímavé. Uviděli bychom to. Tak další dotaz od Pavla Hamouze od Kladna. Dobrý den, pánové, co říkáte na vlastizrádné počínání pana Hamáčka a Petříčka? Nemělo by se zakročit dříve než za 2 roky ve volbách? To možná bude už pozdě. Ano, tak jako já si myslím, že to bude asi trochu rychlejší než za 2 roky. Odhadují politickou situaci jako nepříliš stabilní. Tak a to se deptám já, teď ne naši posluchači, ale já. Domníváte se, pane Bašto, že ta situace, která ani v té koalici není dobrá, tam v podstatě ČSSD je opozicí v koalici, když to tak vemu.
Tak jako ČSSD se momentálně, když bych se měl vrátit k té historii, tak ČSSD momentálně hraje stejnou roli, jakou kdysi hráli lidovci. Hmm. To byla vždycky opozice uvnitř vládní koalice. A já bych řekl, že tu lidoveckou podobu ta sociální demokracie nabrala právě za Sobotky. Ano. A teď mi řekněte, podle vašeho názoru, proč ten Andrej Babiš už nebouchne do stolu? Já jsem slyšel, že prý je zbabělej. Ale proč nebouchne do stolu? Všechny jeho průzkumy preferenci hovoří kolem 30%. To znamená, že by, když posledně měl 30% necelých a měl 78 poslanců, tak by těch 78 poslanců měl znova a stačila by mu jedna solidní, taková střední strana, aby byla nová koalice. Proč on pro boha s těmi sociálními demokraty válčí? A nebo že by s nimi byli domluvený na tomhle tom, co dělají proti lidem? No, tak já bych spíš řekl, že popisujete situaci, která není. Takhle by se choval premiér státu, který není v Evropské unii. A jestliže jsme členem Evropské unie a za premiéra máme člověka, který je oligarcha a velkou část svého podnikání má mimo republiku, tak jako občas musí poslouchat i jiné. Ano, je to jasné. Já to řeknu úplně na rovinu. Po volbách začal pan Babiš na radu nebo na příkaz Berlína vyjednávat se sociálními demokraty, ty měli tak nehorázné požadavky, že to odmít, zkrachovalo to. Ano. Tak oslovil SPD, už tam byly jednání na průniku volebních programů, stanovení priorit, vypadalo to všechno správné, pak si ho pozvala na návštěvu do Berlína paní Angela Merkelová, on se vrátil a začal vyjednávat se sociální demokraty. A navíc, o tom mluvím. Přesně tak, dostal příkaz, s nimi ne, takže jasně, a to třetím chtěli 4 a teď dostali 5 ještě ministerstev v podstatě a navíc ty nejdůležitější, řekl bych. No. Takže to je naprosto jasné, že on musí poslouchat notičky z toho Berlína. Takže zeptám se teď, co už nám tady psal jeden posluchač. Dobrý večer. Pánové, domníváte se, že je ještě vůbec nějaká šance dostat se z toho molocha Evropské unie, než nás to zardousí? Ptá se posluchač Jaroslav z Mělnicka. No, já to říkám už dlouho. Ono to sice zní podivně, ale jako dá se předpokládat, že za stávající situace v okamžiku, kdy Evropská unie ještě o něco více zezelená než doposud, tak se rozpadne. Já bych to viděl, to je možný, že se rozpadne. Já teda doufám, že současná šéfka Evropské komise dostojí své pověsti Ursula von der Leyen, tak jako rozložila Bundeswehr a předešlé ministerstva nějaká v německém Reichstagu, tak nebo Bundestagu, dneska to není Reichstag, že jo, já tomu říkám furt po staru. Takže rozloží i Evropskou unii, a nebo by tady byla druhá možnost, že bychom se vykašlali, kdybychom teda mohli, měli takového premiéra, kdybychom se vykašlali na nějaké sankce, které by nám dali při neschválení, a oni by nás vyloučili. Ano. Jako to vyhrožuje u Maďarska. Tak. Jako vždycky máme šanci jako přiblížit se tomu Maďarsku a Polsku. Máme šanci, ale museli bychom mít pravděpodobně jiného premiéra.
který není tak napojen na ten, na tu Evropskou unii i finančně. Tak asi. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženého hosta, pana Baštu. A chci se zeptat pana Bašty, dneska to vysílala i, jsem viděl reportáž televize Prima, že byla vážný seminář o tom, že dítě dostane od 6 let občanský průkaz. Jaký k tomuhle má, prosím vás, pan Bašta, názor? Děkuju moc, dobrou noc. Dobrou noc. Jako, no, já tam momentálně vidím takový vnitřní rozpor. Já jsem si myslel, že občan je člověk, který dosáhl alespoň určitého věku. U nás tedy se zatím dává občanský průkaz v 15. Volit se začíná až v 18. Být volen v 21. Tak jako v, dobře... Ne, v 18. Ne, být volen pasivní, být zvolen, volební kolik, právo. Kolik bylo Kateřině Konečné, když byla zvolena poprvně do parlamentu, do sněmovny? 18,5 roku. Jo, tak dobře. 21 to bylo, ale je to 18 let, Dominik Feri. No, ano, ano. Taky. Pardon. Ale 40 let je věk do Senátu. Do Senátu, ale jenom, abych se vrátil k tomu zpátky, takže proč by jako v 6 letech, dobře, v 6 letech může to dítě dostat nějaký průkaz, který ho bude identifikovat a nebude jenom zapsáno v občanském průkazu rodičů. Ale asi by se to tím pádem mělo jmenovat jinak než občanský průkaz. Ale ono, to, já jsem to taky četl, taky mě to pobouřilo, protože to je totiž jenom salámová metoda, to je první krok k tomu, že, jak už o tom mluvil tehdy některý nějaký politik, teď nevím, který to byl, tak, že by chtěli že jako by v Rakousku volebně čipovat lidi při narození. A říkal to ministr zdravotnictví, tehdy Němeček, že ať se to lidem líbí nebo nelíbí, takže stejně se dojde k tomu, že budou všichni novozorozenci očipováni do tohohle toho kožního vaku už po narození a ani to ti rodiče nebudou vědět. Takže to je to. A druhá věc, co říkali důvod, že už dneska, když děti jedou do zahraničí, tak musí mít nějaký průkaz, pokud by tam přebyli s babičkou nebo s dědečkem a nebyli by napsaní v občance. Takže se to udělá pro všechny. Ale zeptám se vás, pane Bašto, teď je to kravina. Vemte si, jak se od 6 let rychle děti mění a za 2 roky ten človíček vypadá v obličeji úplně jinak, než vypadal. To je zase, takže, aby to nemuseli platit. Tak, ne, já jenom jsem s tím čipováním si vzpomněl na takovou příhodu ze života. Když jsme byli v Moskvě, tak jsme měli perského kocoura, který kvůli tomu, že musel jezdit přes hranice a tohle, tak samozřejmě dostal čip. A pak jsme s údivem zjistili, že ho nemá. On si ho vykousal. Takže já si myslím, že jako ta kocouří cesta k čipování je v tomhle případě docela dobrá. Dobře, tak. Takže vážení přátelé, to bylo z dnešního povídání s panem Jaroslavem Baštou. Všechno máme po 9. hodině. Pane Bašto, díky, že jste zvážil i s manželkou cestu k nám do studia. Já vám přeju, aby se vám v další publikační práci dařilo. A zase někdy se ozvu, zhruba za měsíc, abychom si tady zase popovídali. Jo, děkuju taky, jo. Zase naslyšenou. Takže vážení přátelé, to bylo dneska všechno. A my si pustíme, poslechneme písničku. A protože jsme se bavili jako o zemi, kterou máme, pustíme
Michala Tučného a já potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc.